Počítej mi to, prosím tě, jo? Ano. 30. 80 levá, 4, 50 pravá, 4, 2. Patnáct. Deset. Pět. Čtyři. Tři. Dva. Jedna. Start. 80 levá čtyři. 50 pravá čtyři. Dva. 80 levá jedna. 30 probrzdí pravá tři. Dva přesné. 80 levá 1, 80 pravá 1, 80 probrzdí, levá 4, 5, 6, bacha, levá 4, 5, 6, bacha, 50, pravá 3, 2, do levé 1 na horizont středem, 80 levá 1, do pravé 1, 60 pravá 3, 2 přes, 50 probrzdí levá 3, 30 levá 4, 3, ne, 30, pravá 4, ne, 30, pravá 2, 3, 30, levá 2, probrzdí, do levé 6, bordel, 5, bacha, ne, 30, pravá 3, 2 přes, 80, pravá 1, 50, levá 2, dlouhá, 60, pravá 3, 2, ne, mezi, 80, levá 2, 50, levá 1, ne, 50, levá 3, 2 přes, probrzdí, 30, brzda, pravá 3, 5, ne, 60, levá 1, 60, brzda, levá 2, 4, 4 přes, dlouhá, bacha, 80, pravá 1, levá 1, ne, 30, probrzdí, pravá 4, do levé 2, 100, horizont, předem, váže horizont, hop, váže probrzdí, levá 2, mezi, 80, levá 1, pravá 1, probrzdí do levé 3, váže pravá 4, 5, dlouhá mezi, 5, do levé 2, 3, 50, levá 5, ne, do pravé 3, 2, 30, pravá 4, 50, brzda, pravá 7, odboč, do levé 4, 30, najeď, levá 7, do pravé 3, 2, 50, mezi, probrzdí, levá 1, do pravé 2, 30, levá 2, probrzdí, do levé 4, 5, 80, levá 4, 2 dlouhá, 100, pravá 1, probrzdí, 30, pravá 4, 30, pravá 4, ne, 50, levá 1, 100, probrzdí, pravá 3, 4, 2, 3, 4, 2, 50, levá 2 přes, 80, do levé 1, vpravo, 80, levá 1, 50, pravá 2, ne, 80, pravá 2, 3, ne, probrzdí, do levé 4, 3, ne, váže, pravá 1, 50, levá 2, 80, pravá 2, 80, pravá 2, na horizont středem, 100, levá 1, 80, levá 2, 4, probrzdí, levá 2, 4, probrzdí, 30, levá 1, přes, 80, brzda, pravá 8, 9, odboč, 100, levá 1, 50, pravá 2, 50, brzda, levá 6, odboč mezi, levá 6, odboč mezi, 50, levá 2, 80, levá 1, 50, levá 2, 50, pravá 4, pravá 4, 1, 150, levá 1, 200, pravá 1 na horizont, 80, levá 1, probrzdí do pravé 3 přes, do pravé 3 přes, levá 1, do pravé 3 přes, 100, levá 1, 80, probrzdí, levá 3, 3, levá 3, 3,
50, pravá 1, 200, probrzdí levá 3, 2, na horizont, levá 3, 2, na horizont, probrzdí do pravé 1, 2, do levé 3, 2 přes, kope, ne, váže pravá 2, váže levá 2, 3, 50, pravá 2, 30, pravá 4, do 5, odboč dlouhá, 60, pravá 5, 30, levá 3, 5, ne, 3, 5, ne, 60, levá 1, 100, brzdá, levá 6, čo to, 4, ne, 6, čo to, 4, ne, 50, pravá 5, 4, ne, 5, 4, ne, 50, levá 2, 80, levá 1, 80, probrzdí pravá 4, 2 přes, 4, 2 přes, 50, levá 2, 3, 50, pravá 3, probrzdí, 30, brzda, levá 5, ne, levá 5, ne, 50, pravá 2, 2 dlouhá, probrzdí, 30, levá 6, odboč, 100, levá 1, do pravé 2 přes, váže levá 1, 50, pravá 1, 100, levá 2, 3 přes, ne, levá 2, 3 přes, ne, do pravé 2, 50, pravá 1, 100, pravá 1, ne, 200, levá 1, pravá 1, 80, probrzdí levá 4, probrzdí levá 4, do pravé 2, 100, brzda, levá 6, pravá 7, ven, 80, brzda, vlevo, pravá 5, levá 7, váže, pravá 1, ven, 30, levá 5, ne, 30, pravá 4, 5, mezi, do levé 4, 50, levá 2, 150, pravá 2, probrzdí, do levé 4, 3, hop, do levé 4, 3, hop, 30, pravá 2, do levé 1, 30, pravá 2, přes, 80, pravá 1, 60, levá 2, 80, levá 2, tady uber, 50, levá 2, 100, pravá 1, 80, probrzdí levá 4, 5, to je 1, teďka 4, 5, ne, 30, pravá 2, váže, pravá 1, levá 1, 80, pravá 1, přes, do levé 1, probrzdí 30, pravá 2, 3, váže, levá 3, 2 přes, levá 3, 2 přes, 60, pravá 3, 2 ne, 3, 2 ne, 80 horizont, do levé 1 ne, váže horizont, středem, hop, 60, levá 2, 80, brzda, retarder, zleva jedenkrát, 80, brzda, pravá 8, 9, odboč, váže, levá 1, 50, pravá 1, do levé 1, 50, brzda, pravá 4, 2, váže levá 2, na horizont, do pravé 1, ne, 50, levá 3, 2, 2, 60, levá 2, probrzdí do pravé 3, 2 přes, ne, do levé 1, 80, pravá 1, 200, probrzdí, šoto, pravá 2, 4, olej, pravá 2, 4, olej, 80, tady no. Levo. Levá 2, do pravé 1, 80, pravá 2, ne, do levé 1, 60, levá 2 přes 3, 3, probrzdí do pravé 3, váže, levá 2, 80 středem, do pravé 2, 80, levá 1, 100, levá 2, probrzdí na horizont cíl, váže, pravá 2, kope, kope. Já jsem to tam hodně odbrzdil kvůli tomu oleji. To musí klouzat jak hovado.
No určitě, doleva. Tak co, dobrý? Dobrý, ne? Jo. Uvidíme, co na to stopky.